GM Gilbert, Norimberský deník. Část čtvrtá. 1. a 2. prosince, víkend ve věznici. Hessova cela. Později jsem mu připomněl, co jsem mu už řekl před jednáním, že je možné, že už nebude chodit na soudní jednání. Ano, právě proto jsem se rozhodl, že je na čase skončit svou hru. Všechno, co předcházelo, je vysvětlením, proč tak hystericky reagoval na představu, která by měla znamenat katastrofu pro jeho ego. Když ho vůdce zavrhl jako šíleného, hledal útočiště ve ztrátě paměti, pak se opět z tohoto stavu vymanil, aby zabránil tomu, že ho stejně zavrhnou jeho staří přátelé. Ptal jsem se ho na jeho názor na zničení německých měst. Nevěděl zřejmě nic o podrobnostech, ale reagoval typickým popřením rozumné odpovědi. Ach, ty staré domy, bylo už na čase je zbourat, stejně by se brzy zřítili. Fričova cela. Friča řekl, že už se trochu zpamatoval ze šoku, který mu způsobilo promítání filmu. V pátek a v sobotu byl příliš otřesen, než aby přemýšlel o své obhajobě. Svěřil se mi, že to byly první dny v jeho životě, kdy se nedokázal pomodlit. Vypadal však pořád značně sklesle a smutně potřásal hlavou, když jsme se zmínili o filmu. Překonalo to mé nejhorší představy? A dále se zajímal o IQ. Řekl jsem mu, kdo je mezi prvními 6 nebo 8, a vysvětlil jsem mu křivku duševního růstu a poklesu. Mluvili jsme také o odporu ke Göringově frontě. Řekl, že dokonce ani Ribbentrop nepodporoval Göringa tak, jak si myslí. Schirach prý stále ještě kolísá, ale on si je jist, že film měl na cyniky zdrcující účinek. Jsem zvědav, s čím přijde Göring nyní. Co vůbec může říci? Ptal se. Film mu zřejmě zkazil den, odpověděl jsem, ale právě prohlásil, že stále ještě stojí za vůdcem. Zdá se, že pořád ještě hraje roli mučedníka a cynika. Friče jen přikyvoval. Keitlova cena. Keitl po Lahouzenově svědectví, které mu přitížilo, zjevně ztratil na sebe vědomí. Vypadal velmi hloupě, když koktal něco o svém dojmu, aniž jsem se o věci začal zajímat. Nevím, co mám říci. Ano, ta Giraudova aféra, věděl jsem, že to vyjde najevo. Ale co k tomu mohu říci? Vím, že důstojník a gentleman jako vy se musí divit. Macht sich Gedanken. Tyto věci se dotýkají mé důstojnické cti. Nezáleží mi na tom, zda mě obviní, že jsem začal válku. Činil jsem jen svou povinnost a plnil rozkazy. Ale tyto vražedné historky nevím, nevím, jak jsem se do toho vlastně dostal. Nepopíral nic, ale zřejmě ho víc trápilo, že kvůli úkladným vražedným útokům na 2 členy ctihodného vojenského útvaru utrpí jeho vnitřní hodnota než pomyšlení na jeho roli ve vedení světové války. Frankova cela. Frank byl hluboce ponořen v myšlenky, ale má návštěva ho potěšila. Vzpomínal na vizi, kterou v rychlosti zachytil na lístek a nedávno mi dal v soudní síni. A víte, co následovalo potom? Ptal se v jakési mystické extázi. Bylo to příliš strašné, nedalo se to napsat. Potom se mi v té vizi totiž zjevil Hitler. Uprostřed soudní síně a říkal: přísahal jste mi věrnost až za hrob. Tak pojďte! Není to fantastické? Líčil všechno s takovou dramatickou vášnivostí a tajemnou přesvědčivostí,
že jsem si skoro myslel, že má halucinace. Chcete říci, že jste na tohle myslel i v soudní síni? Zkoušel jsem ho. Ano, takový obraz jsem měl před očima a bylo to tak ohromující, že jsem ho popsal. Myslel jsem si, že vás to bude z psychologického hlediska zajímat. Způsob jeho odpovědi vyvracel jakékoliv pochybnosti o jeho normálním orientačním smyslu. Mluvili jsme pak o všeobecné reakci na soudní jednání. Víte, řekl, oni stále ještě nepochopili, o co jde. Například Göring. Nedávno jsme šli spolu na procházku. Zastavil se, podíval se na mne a čekal, že přejdu na jeho levou stranu, protože je vyšší důstojník. Lze to pochopit. Dokonce ještě dnes, v tomto vězení. Prostě se už o něho nestarám. Špérova cela. Špér byl chladný a klidný. Úplně se smířil s myšlenkou, že za kolektivní vinu bude i on pikat trestem smrti. Nezdál se být ani deprimován, spíše mlčky pohrdal usilovnými pokusy vojenských vůdců zachránit si hlavy. Tím více byl přesvědčen o jejich spoluvině. 6. prosince. Snahy zabránit válce. Dopolední jednání. Mr. Griffith Jones z britské delegace nejprve vysvětlil, jak Hitler a Ribbentrop mluvili o míru a zatím připravovali válku. Potom přečetl poslední výzvy Francie a Anglie z roku 1939, v nichž obě velmoci varovali Hitlera a žádali ho, aby nezahájil útok na Polsko. Když Hitler uzavřel 22. srpna 1939 pakt o neútočení se Sovětským svazem a tajně oznámil vojenským velitelům své rozhodnutí napadnout Polsko, psal Chamberlain. Ať už je charakter německo-sovětské smlouvy jakýkoliv, nemůže změnit závazky Velké Británie k Polsku, které vláda jeho veličenstva znovu veřejně a jasně vyhlásila a ještě rozhodnuta plnit. Tvrdilo se, že kdyby vláda jeho veličenstva byla jasně vyjádřila své stanovisko roku 1914, bylo by se mohlo zabránit tak velké katastrofě. Bez ohledu na to, zda toto tvrzení je oprávněné nebo ne, je vláda jeho veličenstva rozhodnuta zabránit tomu, aby k takovému tragickému nedorozumění došlo v tomto případě. Bude-li třeba, je rozhodnuta a připravena i hned použít všech sil, které má k dispozici, a nelze dohlédnout na konec jednou začatých nepřátelských akcí. Chamberlain znovu nabídl stát se prostředníkem v polsko-německém sporu, aby zabránil válce. Hitlerovou odpovědí bylo ještě silnější řinčení zbraněmi. 26. srpna 1939 psal francouzský ministerský předseda Daladier. V této vážné chvíli upřímně věřím, že žádný rozumný člověk by nepochopil, že by se rozpoutala ničivá válka, aniž se vynaložilo maximální úsilí dosáhnout mírového řešení mezi Německem a Polskem. Já, jenž si přeji dobré vztahy mezi francouzským a německým národem, a který jsem ovšem zase vázán s Polskem přátelskými smlouvami a slibem, jsem hotov, jako předseda francouzské vlády, učinit všechno, co může učinit upřímný muž, jenž se snaží najít mírové řešení. Sám se také nabídl své zprostředkování a dodal. Vy i já jsme byli v zákopech poslední války. Víte stejně dobře jako já, co hrůzy a odporu zanechalo válečné ničení ve vědomí lidí. Jestliže má být zase prolévána francouzská a německá krev, jak tekla před 25 lety, a to ještě v delší a vražednější válce, bude každý z obou národů bojovat s vírou ve své vítězství. Polední přestávka. Když se obžalovaní řadili nahoře na oběd, řekl mi Frank tiše.
Byly to ale dva dopisy. Během oběda nejevil Göring žádné známky, že by na něho zapůsobily důkazy o Hitlerově rozhodnutí zahájit válku přes všechna varování. Stále jen poukazoval na to, že se obhajově vším možným způsobem svazují ruce. A dodal, jen počkejte, ještě uvidíte, že nám ani neumožní, abychom vyvrátili obvinění. Dennis se mě ptal, proč generál Donovan odešel ze štábu žalobce Jacksona. Opravdu, mísil se do našeho hovoru Göring se zlomyslným zábleskem v očích. Proč? Odpověděl jsem, že nevím. Dennis začal povídat něco o tom, že četl v novinách, ale Göring ho přerušil. Zřejmě měli na mysli poznámku v listu Star and Stripes o článku Army and Navy Journal, kde se útočila na Jacksona, že urazil ctihodný vojenský stav, což považovali za příčinu odchodu generála Donovana. Cestou dolů po schodech pokračoval Göring ve své cynické ofenzívě a posměšně mluvil o amerických společenských zvyklostech. Hovořil o černošských důstojnících, které viděl na galerii, a hloubal o tom, zda černí důstojníci mohou velet bílým jednotkám a zda smějí jezdit společně s bílými v pouliční dráze. Odpolední jednání. Mr. Griffith Jones četl telegram prezidenta Roosevelta z 24. srpna 1939 adresovaný Hitlerovi, v němž znovu nabízí jednání, aby zabránil válce. Na poselství, které jsem vám poslal v dubnu, jsem nedostal odpověď. Upřímně však věřím, že věc světového míru, která je současně věcí lidskosti, převáží nad všemi ostatními hledisky, a tak se na vás znovu obracím s nadějí, že hrozící válka a z ní plynoucí neštěstí pro všechno lidstvo mohou být ještě odvráceny. A také doporučoval velmi naléhavě jednat. Hitler mu neodpověděl. 25. srpna 1939 psal prezident Spojených států Roosevelt ještě jednou. Polský prezident v odpovědi na mé poselství se jasně vyjádřil, že polská vláda je ochotna jednat na tom základě, jak jsem uvedl ve svém poselství, souhlasit s řešením sporu, který vznikl mezi Polskou republikou a Německou říší, buď přímým jednáním nebo smírným narovnáním. Ještě je možno zachránit nespočetné lidské životy. Ještě je možná naděje, že národy světa mohou ještě i dnes vybudovat základy pro mírové a šťastnější vztahy, jestliže vy a německá vláda budete souhlasit s mírovým řešením, s nímž už vyslovila souhlas polská vláda. Celý svět se modlí, aby Německo souhlasil. Mr. Griffith Jones se obrátil k soudu a řekl, jenže Německo, pane předsedo, nesouhlasilo, ba nepřijalo ani papežovi výzvy, jak svědčí další dokumenty. Papež psal 31. srpna. Papež se nechce vzdát naděje, že očekávaná jednání mohou vést k spravedlivému mírovému řešení, za něž se celý svět stále modlí. Ale výzvy nebyly nic platné. Hitler rozhodl, že k válce musí dojít ještě za jeho života. Zatímco Hitler, Ribbentrop a Göring sehráli frašku svým předstíráním vyjednáváním, braná moc udeřila. Večer ve věznici. Jodlova cela. Při obědě jsem zpozoroval, že Jodl už neseděl s Keitlem, a tak jsem Jodla večer navštívil v jeho cele. Začali jsme nejdříve hovořit o svědectvích z dnešního dne. Byl klidný, ale zřejmě hluboce rozčarovaný. Poznání, jak nás zradili, je horší než porážka.
Bojoval jsem v této válce s přesvědčením, že byla nevyhnutelná a že jsem bránil svou vlast. Když si jen pomyslím, že ji Hitler skutečně plánoval a odmítal veškeré mírové nabídky, nevím, co bych dělal, kdybych o tom tehdy věděl. Dnes už je lehké mluvit, ale byl by to býval hrozný svár mezi svědomím a povinností. Možná, že je lepší, že jsem o tom nic nevěděl. Tak jsem aspoň bojoval s čestným přesvědčením. Jsou určité věci, které jsou neslučitelné s důstojnickou ctí. Například zákeřné vraždy, řekl jsem. Na okamžik zaváhal, ale pak odpověděl velmi klidně. Samozřejmě, to je neslučitelné s důstojnickou ctí. Kajtony řekl, že Giraud je pod dozorem a že celá záležitost bude postoupena RSHA. Ale o vraždě ani slovo. Ne, to není to čestné. Ovšem takové věci se ve vojenských dějinách stávaly. Jistě víte, že jsme oznámili, že bulharský král byl otráven. Ale nikdy jsem si nepomyslel, že některý z našich generálů nedopověděl a díval se k zemi. Viděl jsem, že v jídelně už nesedíte u velitelského stolu, řekl jsem. Je vám známo, že Göringův a Keitlův stůl se nazývá velitelský stůl? Vy jste si toho všiml? A zase ten vyhýbavý pohled. Až dnes. Víte, nechci být člověka, který leží na zemi, zvláště když jsme na stejné lodi. Neučinil bych to ani Streicherovi. Z našeho rozhovoru bylo patrné, že ke Keitlovi ztratila úctu už i vojenská klika a že Jodl šel tak daleko, že ho mlčky přehlížel. 8. až 9. prosinec, víkend ve věznici. Göringova cela. Göring se ptal na původ generála McNarneye, nového velitele United States Foreign European Troops, tedy amerických zahraničních spojených vojsk v Evropě. Asi ho zajímalo zákulisí, protože věděl, že s odchodem generála Donovena ztratil jisté šance. Zvláště, když se seznámil se zkomolenou obhajovou ctihodného vojenského stavu, kterou v Army and Navy Journal spojovali s Donovenovým odchodem. Řekl jsem mu, že o generálovi McNarneym nevím vůbec nic. Göring. Generál McNarney učinil velkou chybu, když řekl, že ze všech nacistů a jejich stoupenců je třeba udělat obyčejné dělníky. Vy poženete zemi do komunismu. Odvětil jsem mu, že o tom nic nevím, ale že musíme skořene vyhubit nacistickou filozofii, která vedla ke zničení Německa a celé Evropy. A že se musíme pokusit naučit německý národ žít podle mírových a demokratických zásad. Ale demokracie se pro německý národ nehodí, řekl s důrazem. Vždyť se teď navzdájem z nenávistí pobijí pokryci. Jsem rád, že už nemusím žít tam venku, kde se každý snaží zachovat si tvář a zachránit si krk tím, že pomlouvá stranu, když jsme prohráli. Vemte si například jen toho fotografa Hoffmana. Viděl jsem v novinách jeho fotografii, jak vybírá snímky, které mají sloužit jako důkazy proti nám. Když si pomyslím, kolik peněz ten chlap vydělal jenom na mých fotografiích, nepřeháním, když řeknu nejméně 1 000 000 marek, řekněme při 5 pfenigovém zisku na jedné fotografii. A nyní vybírá fotografie, aby mi přitížil. Ne, to nemá smysl. Demokracie není pro Němce. Lidé jsou prostě sobci a navzájem se nenávidí. Nedovedou se snášet. Jak může fungovat taková demokracie se 75 stranami?
Později Gehring poznamenal. Hess není normální. Možná, že se mu vrátila paměť. Dobrá, ale vždyť on stále ještě trpí stihomamem. Mluví mimochodem o nějakém stroji pod jeho celou, který tam byl namontovan, aby se zbláznil z hluku jeho motoru. Řekl jsem mu, že já také slyším pod svou celou tentýž motor. A stále on mluví o takových věcech. Všechno si nepamatuji, ale například, je-li káva příliš horká, snaží se ho popálit. Je-li příliš studená, chtějí ho rozšílit. Toto vysloveně sice neřekl, ale hovoří asi tak o podobných věcech. Není pro vás zřejmě lehké udržet ve vaší skupině bojového ducha, pravda? Nadhodil jsem. Ano, přinejmenším musím dávat pozor, aby jeden neútočil proti druhému. Důkazový materiál je dost zlý, nemyslíte? Vyhnul se přímé odpovědi. Věcí obžaloby samozřejmě není, aby uváděla, co nás omlouvá. To je náš úkol. Jsou tu však jisté skutečnosti, které žaloba záměrně přehlíží. Například, jak se změní rozkaz na své cestě postupného předávání. Já, jako splnomocněnec pro čtyřletý plán, jsem mohl například říci, že cizí dělníci budou placeni podle stejných sazeb jako němečtí, že však musí platit vyšší daně. Ministerstvo financí vydá nařízení, to pak pošlou na ministerstvo práce a výsledek je, že cizím dělníkům v některých případech srážejí až 4/5 mzdy na daně. To ovšem neznamená, že jsem nařídil, že cizí dělníci mají mít hlad. Mlčel jsem a on věděl, že se vyhnul mé otázce a že čekám na odpověď. Konečně řekl, nemohu to stále ještě všechno pochopit. Myslíte, že bych věřil někomu, kdo by za mnou přišel a řekl mi, že dělají na lidech jako na pokusných králících pokusy se zmrazováním, nebo že lidé jsou nuceni vykopat si vlastní hroby, do nichž pak byli házeni po tisících? Prostě bych řekl, jděte k šípku s takovým fantastickým žvaněním. Hrál tento rozhovor s takovým dramatickým přesvědčením, že jsem uvažoval, jestli k němu někdy skutečně vůbec nedošlo. Bylo to příliš fantastické, než aby se tomu vůbec mohlo věřit. Kdyby se bylo vynechalo několik nul s číslem, které uváděl zahraniční rozhlas, byl bych to snad považoval za možné, ale můj bože, to je proklatá věc. Zdálo se to, prostě se to zdálo nemožné. Já jsem to jednoduše odmítl jako nepřátelskou propagandu. A právě v té chvíli ho zavolali kováci. Večer mi vyprávěl kaplan Gereke, že mu Göring řekl, že bude chodit na bohoslužby do kaple, aby kaplanovi vyšel vstříc. Řekl prý, když půjdu já jako hlava skupiny, půjdou ostatní také. Frankova cela, opět další Frankovy monology. Ach, jak jsme staří, jak stará je Evropa. Jak staré je Německo, které už odkvetlo. Věřte mi, barbarství je asi jedním z hlavních charakterových rysů Němců. Jak jinak by byl Himmler našel lidi, kteří vykonávali jeho vražedné rozkazy. A tak jsem někdy zděšen, když si pomyslím, že Hitler je jen prvním stupněm nové vyvíjející se nelidské bytosti, která sama sebe zničí. S Evropou je konec. A Hitler řekl, k válce musí dojít ještě za mého života. Jeden šílenec a miliony musí zemřít. Ale smrt je nejmilosrdnější forma života. Já jsem se s tím už úplně smířil. Potom začal mluvit o dokumentech citovaných v minulých dnech, které dokazovaly, jak Chamberlain, Daladier a Roosevelt a papež prosili a varovali Hitlera, aby nezačal válku s Polskem. Tyto výzvy by byly přesvědčily každou lidskou bytost až do hlouby duše.
Dovedete vysvětlit tuto bezcitnost psychologicky? Lze říci, že zda takový člověk má vůbec nějaký lidský cit. Jaká bída pro Německo. Jaká to bída pro celý svět. A to říkali, že Hitler má uměleckou duši. Nesmysl. Umělecká duše by roztála při tak dojemných prozbách. Oswald Spengler mi řekl roku 1933, bude to trvat 10 let a budeme mít proti sobě stejnou frontu, pak bude Německo, které bylo v čele rozmachu západního světa, příčinou jeho úpadku. Vyprávěl mi dále, že Oswald Spengler, Richard Strauss, Max Weber a jiní němečtí intelektuálové byli jeho dobrými přáteli. Jejich památku si sebou vezmu do hrobu. Nakonec se vrátil k otázce vlastní viny. Všechny nás hnala ctižádost. Všechny. Mě také. Neříkejte to ostatním, že jsem vám to povídal. Řeknu to jiným způsobem při procesu. Ribbentropova cela. Vrátil jsem se k tématu, kterým se nejvíc zabýval. Svědectvím proti němu za poslední 2 týdny. Starosti mu činilo Lahouzenovo prohlášení o jeho brutálních antisemitských výrocích k podpoře Hitlerovy politiky. Pokud jde o židovskou otázku, nikdy jsem neřekl, co Lahouzen tvrdí. Vždy jsem v prvních letech dokonce Hitlerovi představoval zahraniční osobnosti židovského původu. Já osobně jsem považoval vždycky antisemitskou politiku za šílenství. Přirozeně na veřejnosti se musel Hitlera ve všem podporovat, ale takové prohlášení Ausgeschlossen vyloučeno. Byl jsem ovšem jedním z jeho nejvěrnějších. Vy to těžko můžete pochopit. Vůdce byl nesmírně přitažlivou osobností. To nikdo nepochopí, kdo to neprožil. Věřte mi, že dokonce ještě i nyní, 7 měsíců po jeho smrti, se nemohu úplně zbavit jeho vlivu. Každého fascinoval. Dokonce i velcí intelektuálové, kteří s ním začali diskutovat, po několika minutách odpadli a lesk Hitlerovy osobnosti všechny oslnil. Vždyť dokonce Chamberlain a Daladier při jednání o Mnichovské dohodě jim byli úplně okouzleni. Skutečně? Ano, byl jsem při tom. Dále mi říkal, že Himmler a Goebbels zřejmě museli Hitlera ovlivňovat, takže přikazoval stále drastičtější protižidovská opatření. A věřte mi, že v posledních letech už prostě nebylo možné s ním o těchto věcech vůbec diskutovat. Vyprávěl jsem vám, jak jsem se ho roku 1944 ptal na aféru kolem Majdanku. Jednou duše mi řekl, že to není moje věc a že se to týká jen jeho a Himmlera, abych byl ticho. A nebylo to dostatečným důkazem, že byl úmyslným vrahem? Ribbentrop pouze potřásl hlavou a zdvihl ruce ve slabém gestu bezmocného zmatku. Po chvíli zamumlal něco jako: každý trpěl masovou psychózou. Můj obhájce mi to taky říkal. 10. prosince. Útok proti Rusku. Dopolední jednání. Mr. Elderman citoval dokumenty, že Hitler plánoval útočnou válku proti Rusku už asi 18. prosince 1940 pod heslem Plán Barbarossa. V Hitlerových příkazech se říká: německá branná moc musí být připravena porazit bleskovým tažením sovětské Rusko ještě před ukončením války s Anglií. Přípravy, které nutně potřebují delší dobu, pokud se s nimi nezačalo, musí být zahájeny ihned a skončit do 15. května 1941. Rozhodující je, aby co nejpečlivěji utajili tyto úmysly o tom, že chceme zaútočit. Direktivy byly podepsány Hitlerem
a vidovány kajtlem a jodlem. Další dokumenty dokazovaly, jak se Rédra Göring podíleli v následujících měsících na přípravě války. Dokonce i filozof Rosenberg poznal, že přišla jeho chvíle, kdy může svou filozofii aplikovat v praxi. Ještě 2 měsíce před útokem vypracoval plán, jak využít dobité ruské území pro Lebensraum, tedy životní prostor. A sám se dal jmenovat komisařem pro ústřední kontrolu východního území 2 měsíce před samotným útokem. Polední přestávka. Když se obžalovaní chystali jít nahoru na oběd, řekl mi Rosenberg, jen počkejte, za 20 let budete muset udělat totéž. Těmto problémům se nemůžete vyhnout. Když si šel Fritsche stoupnout do řady, mluvil o přesunech obyvatelstva na východě. Vlasy stávají hrůzou na hlavě. Jak dětinsky si tito diletanští filozofové zahrávali s obyvatelstvem, jako kdyby hráli šachy. Jakmile se Rosenberg najedl, přišel ke mně a chtěl pokračovat rozhovoru. Sotva jsme však začali mluvit, křikl na nás Göring, který chtěl stůj co stůj udržet debaty pod svou agresivní kontrolou. Přes celou místnost se rozkřikl. Samozřejmě! Chtěli jsme rozbít ruský kolos a nyní to musíte udělat vy. Dříve nebo později. Přistoupili jsme k němu a já jsem mu řekl, právě v tom jste učinili možná chybu, Herr Göring. Když Fritsche a někteří další naznačovali, že se na otázku dívají jinak než on, sáhl ke své obvyklé poslední zbrani, cynickému humoru. Dobrá, příště budete mít z Rusy co dělat vy a budu se pobaveně dívat, jak si to s nimi vyřídíte. Je mi samozřejmě jedno, zda se budete dívat z nebe nebo z jiného, zajímavějšího místa. A smál se jako obvykle. Někteří z jeho kliky se smáli také, ale ne s takovou chutí. Později Fritsche řekl, vždycky jsem říkal, že máme asi jen 50% viny na válce proti západním mocnostem, protože Versajská smlouva tomu také napomáhala. Ale za válku proti Rusku neseme všechnu odpovědnost. Byla zbytečná, brutální a neodůvodněná. Když opět usedli v lavici obžalovaných, přivedl Kelly poprvé Kaltenbrunnera. Mráz přešel přes lavici obžalovaných, jako kdyby chladný průvan zavál otevřenými dveřmi. Kaltenbrunner očekával, že bude královsky přivítán a začal zdravit své spoluvězně a víceméně přinutil jodla, který seděl nejblíže u dveří, že mu podal ruku. Ale všichni se raději dívali jinam. Řekl jsem mu, aby si sedl do první řady mezi Keitla a Rosenberga. Oba jeho sousedé vypadali znepokojeně. Kaltenbrunner se snažil navázat rozhovor se sousedy, ale oni dělali, jako když ho neslyší. Keitel se ke mně naklonil a žádal mě, abych pozdravoval majora Kellyho. Zřejmě, ale jen proto, jsem mu začal mluvit, aby se nemusel bavit právě s Kaltenbrunnerem. Frank nořil hlavu do knihy a skřípal zuby. Když jsem stál jednu chvíli jeho blízkosti, kývl hlavou směrem ke Kaltenbrunnerovi a řekl, všimněte si jeho hlavy, že je zajímavá. Po několika minutách tohoto chladného přijetí začal Kaltenbrunner namáhavě polikat a oko si třel ukazovákem. Když se jeho obhájce vrátil z oběda, podával mu Kaltenbrunner ruku, ale on si založil ruce za zad. Mluvil s ním přátelsky, ale ruku mu nepodal. Göring sledoval všechno dost rozladěně, když viděl, že všichni fotografové a reportéři věnují pozornost právě Kaltenbrunnerovi. Herrec Göring cítil, že centrem pozornosti už nebude jeho žoviální cynismus, ale mnohem nepříjemnější téma. Hrůzy koncentračních táborů.
Proč jste ho přivedli zrovna dnes? Ptal se. Dnes poprvé mohl přijít po svém záchvatu, řekl se. A lékaři ho uznávají za zdravého? Za dost zdravého, aby se mohl účastnit soudu. Teda jestli on je zdravý, tak já jsem Atlas. Nechápu, proč ho přivedli. A dále pozoroval fotografy, kteří fotografovali nového příchozího, a rozhlížel se po soudní síni, aby zjistil, jak to působí na přítomné. Odpolední jednání. Mr. Elderman líčil dále, jak Ribbentrop doporučoval ostatním členům osy, aby se přidali k novému pořádku a zaútočili na spojence. Pak následovalo zákeřné přepadení Francie, Itálií a Spojených států Japonskem. Ribbentrop neustále naléhal na Japonsko, aby napadlo Rusko. Ale Japonci se zřejmě nerozhodli. 11. prosince. Promítání nacistických filmů. Dopolední jednání. Promítání nacistických filmů o nástupu k moci vyvolalo u mnoha vězňů citové reakce na jejich staré symboly. Projevy Hitlera, Goebbelse, Hesse, Rosenberga. Obrazy rostoucí branné moci. Vyřešení problému nezaměstnanosti. Vojenské přehlídky se slavnostními pochody. Sieg Heil, Sieg Heil! Dokonce i Šachtovi se zamžili oči dojetím, když sledoval záběry, jak Hitler po převzetí moci prováděl obnovu Německa. Později mi řekl, je snad něco špatného na tom, když se řeší otázka nezaměstnanosti? A Fritsche řekl, mám aspoň zadosti učinění z toho, že existovalo Německo, pro něž mělo cenu pracovat. Německo do roku 1938. Frank byl velmi pohnut, ale vypadal jaksi strápeně. V přestávce se snažil něco mi pošeptat, aniž si ho ostatní všimli. Boží smích? Zeptal jsem se. Já. A to je člověk, jehož německý národ vyzvedl na trůn jako svou modlu. Ve filmu se dále ukazovalo, jak Hitler budoval svou válečnou mašinérii. Nejrůznější služebny pro domácí služby. Když se objevila první letadla, Dönitz se už chlíbil. Haha, letci! Göring se opřel o opěradlo a šeptal pst, mlčet! Později, když ukazovali námořní přehlídku, řekl Dönitz, každý vidí, že ti jsou nejlepší ze všech. Nejsou špatní, říkal Göring. Na dalších snímcích byl záběr, jak se říšský s ním smál, když Hitler předčítal Rooseveltův dopis, v němž vyzývá Německo, aby zachovalo mír. Göring se smál znovu na lavici obžalovaný. Polední přestávka. Ribbentrop byl úplně nadšen vůdcovým hlasem a zjevem. Plakal jako dítě, jako by se mu mrtvý otec vrátil domů. Vy necítíte tu nesmírnou sílu jeho osobnosti? Nevidíte, jak lidé ztráceli hlavy? Nevím, zda to můžete cítit, ale my to cítíme. Je to Erschütternd, otřesné. Řekl jsem Hessovi, že v té době vypadal skutečně velmi nadšeně. A stejně taky celý národ. Ovšem, to nelze popřít, řekl už chlíbaje jsem. Ale dnes to všechno vypadá jinak, není-liž pravda. To je jen přechodné období, počkejte za takových 20 roků. Göring řekl předtím Hessovi, že je přesvědčený, že se německý národ zase schopí, že ho není možné potlačit a že opět za 20-30 roků ovládne Evropu. Göring projevil zase kus svého starého drzého sebevědomí. Řekl, že film měl tolik inspirace, že věří,
že by nyní chtěl vstoupit do strany jistě i žalobce Jackson. Řekl jsem mu, že pohrdaný výsměch říšského sněmu na Rooseveltovu výzvu k vyhlášení mírových úmyslů byl trochu drahý smích, protože měl za následek zničení Německa. Ale bylo to takové komické, odpověděl Göring. Jaký jsme měli zájem na dobytí Palestiny? To je proto, že prezident Roosevelt uvedl seznam zemí a žádal Hitlera, aby prohlásil, že na ně nezaútočí. Mezi nimi byla i Palestina. Já sám jsem se tomu musel smát, říkal Göring. A hned použil své obvyklé taktiky, odváděj rozhovor na adresu agrese vítězných mocností. Když už Spojené státy zabrali polovinu Kalifornie a Mexika a my jsme byli skoro anulováni, stává se najednou územní expanze zločinem. To se dělá už celá staletí a bude se to dít i nadále. Zbraně se mění, ale ne lidská povaha. V době kamenné si prostě navzájem rozbili lebky kyji a živí pak pojídali mrtvé. To zjednodušilo problém zásobování. Šlo to bez střeliva, bez přídělů. Prostě nic nebylo zapotřebí. Nahl se zasmál a dodal. Určitě bych byl stačil na dobrý oběd pro dva, že? Odpolední jednání. Nacistický film pokračoval. Ukazoval válku a první nacistická vítězství. Generálové a admirálové se dmuli pýchou při pohledu na svou někdejší slávu. Když se promítala scéna ze soudní síně, kde probíhal proces se spiklenci, kteří se pokusili zavraždit Hitlera 20. července 1944, šeptal Göring i Ribbentrop neustále Hessovi, aby se pozorně díval na zrádce, kteří chtěli usmrtit vůdce. Večer ve věznici. Göringova cela. Göring byl dosud v dobré náladě, když jsem ho spolu s Kellym navštívil večer v cele. Mohl bych obžalobě ušetřit hodně námahy, řekl. Nemusí promítat filmy a šíst dokumenty, aby se dokázalo, že jsme vyzbrojili Německo pro válku. Přirozeně zbrojili jsme. Vyzbrojil jsem Německo po zuby. Lituji jen, že jsme nezbrojili ještě víc. Já jsem si samozřejmě vážil vašich smluv, mezi námi řečeno, jako kusu toaletního papíru. Chtěl jsem pochopitelně udělat Německo velkým. Kdyby to bylo šlomírovou cestou, dobře. Kdyby ne, taky dobře. Vždyť moje plány proti Británii byly velkorysejší, než se ještě dnes tuší. Jen počkejte, až mi udělí slovo. Chci vidět jejich tváře, až jim to povím. Roku 1939 jsem nechtěl válku proti Rusku, ale chtěl jsem v každém případě zaútočit dříve, než by oni přepadli nás, k čemuž by stejně došlo roku 1943 nebo 1944. Mluvil nenuceně a rozvláčně a ohromně si všechno vychutnával. Když mi řekli, že jsem si zahrával s válkou tím, že jsem budoval Luftwaffe, odpověděl jsem jim, že jsem nebyl přece vedoucím dívčího internátu. Vstoupil jsem do strany, protože byla revoluční, ne pro ideologické haramurdí. Jiné strany dělaly revoluce, tak jsem si řekl, že i já bych se chtěl na jedné z nich podílet. A co se mi líbilo na nacistické straně, byla její odvaha, že se odhodlala jediná ze všech prohlásit k čertu s Versajskou smlouvou. Ostatní strany mlčeli a souhlasili. Ta odvaha mi imponovala. Hitler byl samozřejmě rád, že mě získal, protože jsem měl velmi dobré jméno mezi mladými důstojníky z první světové války. Konec konců byl jsem posledním velitelem létajícího cirku a tak dobrým trumfem pro stranu. Určitě přiznám soudu, že jsem byl ochoten válčit, abych obnovil moc Německa. Chci se hájit jen v jednom bodě, který se týká mé cti. Nikdy jsem nedal žádný rozkaz,
k provádění onech ohavných zločinů. Ribbentropova dcera. Ribbentrop byl stále ještě dojat k slzám a ptal se mě, zda jsem necítil onu nesmírnou sílu Hitlerovy osobnosti, která vyzařovala z plátna. Řekl jsem mu, že jsem necítil nic, ale on opět mluvil, jako kdyby byl zase hypnotizován vůdcovou osobností. Víte, kdyby Hitler ke mně přišel i nyní do mé cely a řekl, udělej to, udělal bych to. Není to úžasné? Vy skutečně necítíte ohromnou magnetickou přitažlivost jeho osobnosti?